Ladies and gentlemen, we are live. So please welcome to the one and only JBC Focross Revelations. Krásný dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou vítejte v Jablonci na Nisou. Vítejte na dobrý vodě, vítejte na 10. ročníku JBC Focross Revelations. Jedinečný závod s úžasným příběhem, jak už jsme říkali, nejedná se tady pouze o tento závod, ale je to poslední závod celé světové Focross Pro Tour a právě na téhle trati u nás v Jablonci se rozhodne o tom, kdo bude králem nejen Jablonce, ale celé světové Focross Pro Tour. 30 nejrychlejších riderů si to tady včera rozdalo v kvalifikaci a byly rozřazeny do vyřazovacích soubojů a my uvidíme to, jak se poperou na nejtěžší trati na světě. Jak taková trať vypadá, se podívejte na našem GoPro Track Preview. Nazar Parto, tady Tomáš Slavík, právě se nacházíme na JBC Focross Revelations 2023. Je to 10. jubilejní ročník, strašně nabušená, vymazená trať, prakticky skoro všechno je nový. Je tady spoustu nachytávek, hodně těžké věci, divoké věci a my vám to teďka ukážeme. Tak jdeme na to, GoPro Track Preview. A má rozstartováno, step on, step off. Tohle to je hodně podobný a tady už začínáme změny. První velká spina, jdu do inside hoof. Tak a jedeme Rock Garden, velký dubry. Shapeutý jak bázen a novej les. Totálně, jo, kam letí, pane bože, to je magor. Tak tady je to hladěný. Zadadil jsem za sebe váček, to nevadí. GoPro se rozločilo, letíme rhythm section. Novej double, no hander. Vnitřní dotáčka, platí si za nohendra, kamaráde. Tak ne, tak platí možná já. Dává vnitřek, zkouší to na mě. A jedeme. Rock Garden. Tak zkouším, jo! Vedí oči, no! Pojď, jeď, jeď, hodně divoký. Zkouším vnitřek, nestihám ani mluvit. Jdu do outsideu. A jedeme do finiše. No, to vám budu podívat. To nebyl moc dobrý track preview. Neskyl jsem skoro nic říkat, ale to znamená, že na trati je nabroušená jak blázen. Takže 15.7. sobotu nás sledujte a grab your balls. Tak jo, přátelé, viděli jste GoPro Track Preview, viděli jste, jak vypadá jízda po téhle šílený trati. No, co na to říkáte, Brutus, ne? Já myslím, že jo. Tak ale pojď sem, teď tady na tom makáme už odčera, co to je odčera, 10 járů. Tak nám řekněte, jak se vám líbil tenhle preview, co pro vás kluci natočili v týdnu? OK. Nám přichází do sluchátek informace, že je ready už první trojce na osmi finále. To znamená, s číslem 1 se bude představovat Tomáš Slavík, s číslem 16 Tomáš Král a s číslem 17 Kevin Kern. Takže přátelé, to je první vyřazovací souboj dnešního dne. Upřete svoje zraky na start. Je to tady Tomáš Slavík s číslem 1. Můžete ho klidně přivítat. S číslem 16 je to Tomáš Král. A s číslem 17 Kevin Kern. Tak jo, borci jsou ready, startovní rampa je nahoře a půjdeme na to. Připravte hlasivky a hrozítka. Teď to začne, přátelé. Je to jasný, jakmile se spustí startovní rampa. Random start. Riders ready, watch the gate. Přátelé, je odstartováno, je to tady 10. ročník, je odpaněn skutečně velkýma klukama a jdeme na to, první klopenka Tomáš Slavík na první pozici, dejchá mu na záda Kevin. Uvidíme, jak se s tím popere Tomáš Král. Tomáš Slavík neskutečný náskok, ježiši Maria. Tak teď jsem měl harta, tak málem při první rozjížďce, Kevin tam dal takovou kobylu na přední, že to bylo strašný. Tomáš zatím bezchybně, ale v lese je to tak, dámy a páni, Tomáš Král předjíždí po chybě Kevina Kerna v lese. Jedeme dál, vyjíždí na wallride. Blížíme se k wallrideu, pardon. Tomáš Slavík už je na cestě s velkým náskokem.
Ale teď koukám, že Kevinovi se povedlo Tomáše opět předjet, takže Tomáš je momentálně na třetí pozici. Kevin chytnul druhou, takže na Wallride vyjíždí jako druhý. Tomáš Slavík zatím neohroženě s velkým náskokem na prvním místě. Kevin Kerr už to za ním hrne. Ano, myslím si, že tam se bude závodit. Jej, kamaráde, tak teď si nejsem vůbec jistý. Protože to, co tam dole Tomáš teďkom předved, tomu já říkám race do poslední chvíle. Ten ho tam vzal z jiný zatáčky a já to takhle neodhadnu. Jsem zvědavý na výsledky. To bylo fakt, jak se říká, o prsa korejské ženy toto. To je přesně to, co jsme říkali, že i ta spodní pasáž, i když říkáme ano, už tam borci dojíždějí, tak i právě to je to místo, kde se celkem slušně závodí, kde se dají ještě nahnat nějaký ty metry a nějaký ty sekundy. Já tam tak posledně hlídnu, tak divac. Jo, dobrý, my jsme se tady trošku lekli repráku. Já jenom říkám, že tam dolů tak moc nedohlídnu. Tak jsem se chtěl zeptat tam dole, jak se vám to líbilo, tohle finálko? To byla trošku hektika, ne? Yes, slyším vás a pak to potřebuji vidět, ty vaše hrozidla. Tady svoje parťáky na louce přede mnou, tam vím, tam to řve, tam to sype. Přátelé, připravme se na druhou rozjížďku, druhé jít. Ano, je to tak, my už máme ready další čtveřici na startu, hit číslo 2 tohoto osmifinále. Představíme si i naše rajdry, jakmile nám na ně najde kamena, přečtu vám a představíme naše borce, který tam jsou. Už to vidím, přátelé, s osmičkou Tomáš Brožík, Česká republika, Bike Park Dobřany. S devítkou, legend himself. Scott Beaumont, Great Britain. A potom je tam s 26, tak si to vezmeme teďka od začátku. Tomáš Brožík s číslem 8 se představuje na startovní rampě. Vedle něj, please welcome Scott Beaumont, number 9. Dámy a pánové, jako třetí v téhle rozjížďce Martin Ogden, taktéž z Velké Británie. A s 25 tuhle čtveřici uzavírá Tomáš Janota. Dámy a pánové, tohle je hit číslo 2 a jdeme na start. Česko-britská rozjížďka, tak pome. Máme výkonný reproduktor, takže start uslyšíte všichni společně s náma. Chvilka napětí. A je odstartováno, dámy a páni, zkusím se v tom zorientovat, nejsem si úplně jistý, ale Scott Beaumont vyjíždí jako druhý za Tomášem Brožíkem do první zatáčky. Tomáš Brožík zatím neskutečně drží prsvní flag. Jedeme dál, jak to vypadá tady věc do lesa. Brožík jako první do lesa, Scott Beaumont na druhém fleku. Kluci volají chicken line z druhých a čtvrtých míst, ale mají docela velkou propast mezi dvouma vedoucíma jezdcema, kterýma je Tomáš Brožík a Scott Beaumont, dámy a páni. Brožovi se neskutečně povede tenhle ten start. Zatím mají docela velký náskok mezi druhým a čtvrtým, takže tady by to snad nemusela být až taková řezačka, ale uvidíme. Scott Beaumont, myslím si, z mýho pohledu, že Tomáš Brožík si zatím jede neohroženě pro první flek, jestli mu to tam někde necákne, takže uvidíme. A je to tak, kamarádi, Tomáš Brožík postupuje do dalšího kola. Scott Beaumont jako druhý taktéž postupuje do dalšího kola. Martin Ogden a Tomáš Janota se z JBC 4 Cross Revelation se loučí. Díky za vaši showborci. Na naší velkoplošní obrazovce můžete sledovat i rekapitulaci opakování týhle z týzdy. Můžete na to mrknout a za malou chvíli půjdeme do třetího hitu. Osmifinále JBC 4 Cross Revelations 10. ročníku.
No a já bych teda zatím, než to začne navíhat, strašně rád pozdravil live do TV našeho velkého fanouška, kterýmu to bohužel letos nevyšlo, protože má horečky jako kráva. Floriáne, kámo, zdravíme tě, sleduj nás, jsme live. OK, přátelé, vypadá to, že vše je připraveno k tomu, abychom mohli spustit třetí heat. Borci už jsou zaseklí ve startovní rampě. Už se nám tam řadí. Erich Emerich, Honza Balón, Davide Dolfín a Peťa Fabián. Dva český zástupci, Ičko tam máme a Germany, je to tady, Německo. Přivítejte prosím Erich Emerich s číslem 4. No Mafia. Jako další s 13. Honza Balón. Hello. S 20. Mistr Špagetiák Davide Dolfín. A s číslem 29 je to Petr Fabián. Oh yes, ladies and gentlemen, Petr Fabián, lokál, zahrozil si na startu. Velký pankáč, velký srdcař, jsem rád, že to klaplo do rozdíže. Brácho, hodně štěstí, let's go! Vše je připraveno ke spuštění třetího hitu. A je odstartováno, dámy a páni, pořádně zažijete na tyhle frajery. Erich Emerich na prvním fleku. Kdo pak je jako druhý? Je to Honza Balón? Nejsem si úplně jistý. Peťa Favoš na čtvrtém místě, toho poznám. No tak ten třetí flek, tam se to teď sakra zamíchalo a i kluci ztratili rychlost. Neskutečná jízda, neskutečná. Uvidíme, co se stane v tom, v lese. Peťa Fabián na skvělým třetím fleku vychytal chicken line mezi tím, co kluci se zbrzdili na velkým. No ale po výjezdu z lesa Erich Emerich, ten má náskok o parník, ten má náskok o úplnej parník. Slyšíme, jak Jablonecký kopec pořádně faní a podporuje, dobrá práce. Přátelé, ruce nahoru! Ruce hore, prsty ještě vejš, tak to je u nás na JBC, pořádně zahroste, Erich Emerich si jede pro svoje první vítězství v rozjížce, yes. Ano, je to tam, Erich Emerich postupuje do dalšího kola, za ním by to měl být asi Davide Dolfín. Peťa Fabián a Honza Balón. Peťa Fabián a Honza... Jo, je tam Honza Balón. Tak teď si počkáme na činné oficiální výsledky, protože my v tom tady... Hele, tam to bylo v té první klopně. Kluci se posekali a teď já prostě si nejsem jistý, kdo z ní vyjel jako třetí. Oni nám to tam kluci ukážou. Každopádně Erich, doktorská práce, že jo? Tento úplně na pána. Jak to tam prdnul, jeď cílečku. Je to tak, dámy a páni, takže klukům českým to nakonec nevyšlo. Honzu Balouna tam nahoře zastavila trošku ta klopna, takže jako první postupuje z Německa Erich Emerich a jako druhý Davide Dolfín. Ale vás všechny poprosím, pojďte udělat pořádný brajgl i pro naše kluky český. A to je Peťa Fabián a Honza Balón. Peťa Fabián, lokál, velký srdcář, brácho, díky za dříví. Tak jo, a my máme ready heat číslo 4. Dostáváme se do poloviny tohoto osmifinále. Už tam jsou připraveni další borci, vše je naladěno. A pojďme si je zase postupně představit s číslem 5. Dominik Kvapil. S číslem 12 Dominik Vít. S
číslem 21 Honza Kolář. A s číslem 28. A sorry, tak to bylo, obráceně to bylo. Honza Kobr a Honza Kolář. Přesně tak, Honza Kolář za Psychology a Honza Kobr ve svítivě zeleným za Rollhouse Nord. Dámy a páni, jdeme na to. Česká bratrovražda, každý z jiného koutu republiky. Jdeme na to. Random start. Riders ready, watch the gate. A jo, startováno, dámy a páni, jsme na trati. Dominik Vapil zatím vyjíždí jako první do zatáčky. Kobrasovi to tam trošku ujelo, takže zatím ze čtvrtýho fleka. No ale tady nejsou velký rozestupy, dámy a páni. Zatím to vypadá, dvojáky naskákali. Wow, všichni asi. Yes. Je to tam do lesa jako první, výjíždí mlokárna Dominik Vapil, stíhá Dominik Ví, dobřanská střela. Na pořadí se zatím nic nezměnilo, ale je to těsný boj o třetí a čtvrtý pozice. Ale Dominik Vapil na prvním fleku, Dominik Vít nemá teda zas takovej náskok před třetím rajdrem. No, tak to jsem zvědavej. Dominik Vít před Honzou Kolářem zas tak velký náskok neměl. Ale jo, dole už se nám to trošku roztáhlo. Ale tam je pěkná štípaná o třetí a čtvrtý flag. Ale je to tak, dámy a páni, od startu se nakonec pořádně nezměnilo. To znamená, že jako první postupující váš lokál Dominik Mlok Kvapil. JVC represent a jako druhý, jestli se nic zapeklitýho nestalo, bude určitě Dominik Vít Dobřany. Tak jo, okej, nás čeká heat číslo 5. Tentokrát borci jenom ve třech. Radši si počkám, až nám to tam režie nabídne, abych to zase tady nepřečet a nezaměnil nějaká jména. Přesně tak, pojedeme podle TV. Takže tentokrát ve třech, přátelé, s číslem 2, Pavel Reynl za nejlevnější motorky CZ. S číslem 15, Matyáš Uldrich, BMX Bojnice. A s číslem 18, Filip Haltuf, Psychology, Montex Racing. Kdo tady nezná Haltufa, teď to je taky legenda místní, tak pojďte, přátelé, pořádnej brajgl pro tyhle ty zabijáky. Here we go! Ready? Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. A je odstartováno. Máme na trati, kluci ve třech, ježišmarja, tak teď mi řekněte, kdo teda z nich je první. Myslím si, že to je Pavka Reynl. Ano, vypadá to na Pavku. Je to tak, podle toho VIPu. Neskutečný, borce máme v lese, wow, já tady na to koukám, na té obrazovce. Ten les, to je normální psychiatrie, čistokrevná. Pavka Reynl, Pavka s neskutečným náskokem, Pavka Reynl. Matyáš Uldrich na druhém fleku, ale Pavka Reynl absolutně neohroženě drží první pozici. S velkým náskokem vypadá to, že ty kvalifikační časy se ho budou držet. No, určitě ještě pár rozjížděk.
Filip Haltův, ten jim to rozhodně nedává zadarmo a bohužel padá za Wallridem. Každopádně je to frajer, který se nezastaví před ničím a proto se zvednul. Dámy a pánové, tam dole, pořádnej bordel pro Filipa Haltufa, ukažte hrozidla a podpořte svého lokálního jabloneckého střelce, Filip Haltuf, dámy a páni. Ano, je to tak, do čtvrtfinále postupuje Pavel Reynl a Matyáš Udrych. Filip Haltuf se z GBC for Gross Revelation z tuhle chvíli loučí, díky Filo. Tak jo, kamarádi, čeká nás za další kvalifikační hit, další osmifinálový hit, tentokrát hit číslo 6. Za malou chvíli si opět nabídneme představení jednotlivých riderů. Takže pojďme na to, kamarádi. Číslem 7 Gustav Dadela z Polska. Jaký polský skoček. Jako další s číslem 10, Jakub Hájek. Třetí borec týhle z té čtyřky s číslem 23, Georgi Radev. A uzavírá to borec s číslem 26, Karel Bína. Oh, yes, tady tu má nějaký fanklub, jsem zaslech úplně. Fankluby to mi rádi, přátelé, to mi rádi. Jak jsem říkal, vyberte si svýho favorita a jdeme na to. Wow. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Máme odstartováno, dámy a páni. Gustav Dadela na prvním fleku. Uvidíme, jak to dopadne v lese. Tam byla malá štípačka, ale vypadá to, že klukům se pozice nijak nerozkočkujou. Gustav Dadela zatím neohroženě na prvním fleku. Kuba Hájek, myslím si, že drží zatím druhej. A náš dobrý kámoš z Bulharska, Georgi Radev. Yes. Kluci už jsou v rogárnu, jak to vypadá na třetí, čtvrtý pozici, to se musíme mrknout. Takže kamarádi, už se nám přátelé, to finiše. Tohle byla trošku divoká jízda, ale tamhle koukám, někdo rovná řídítka. Přátelé, udělejte bordel dole pro ty kluky, tohle byla sympatiákovská rozjížďka. Gustav Dadela a Jakub Hájek jsou borci, kteří postupují do dalšího kola. Georgi Radev a Karel Bína se z GBC for Gross Revelation sloučí. Díky za vaši show, díky za to, že jste se do závodu přihlásili a pustili se do toho. Přesně tak, thank you for great race and Georgi! Thank you for your visit, for your time with us. Georgi, enjoy the rest of the race. Georgi, thank you. Big up for Georgi, přátelé, zažvěte mu ještě jednou. Čeká nás předposlední rozjížďka tohoto osmifinále, heat číslo 7. Opět si to nakoukáme a představíme. Aj, tam vidím nějaký lokální drezíček. No jo,
Péťa Pala, Daniel Enger, Franta Růžička a Willibald Vítek. Tyhle, tak... Tohle je rozjížďka plná všeho dobra. Takže je to tam, přátelé, s číslem 3, Petr Palič Pala. Se startovním číslem 14, Daniel Enger. S 19 si říká o vaši podporu František Růžička. A s 30, přátelé, Willibald Vítek. Oh yeah! Takže je potřeba trošku zpozornit. Jak už jsme vyprávili o Willibaldovi nejrůznější historky o freestyleových tričcích v kvalifikaci, tak uvidíme, jestli si pro vás něco připravil. Jak jsem říkal často, nemrkejte, přátelé. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. A je odstartováno, dámy a páni, no takhle tím bávane zamáváme, my nemáme 2-3 lokály, Anger Daniel jako jediný Němec, ukažte, jak to bude vypadat po první klopně. Petr Pala drží první pozici, Petr Pala první pozici. Wow, tamhle byl hustý crash, Ježkovi prsa, to byl Franta Růžička, myslím. A Willibald, vítám, absolutně, ty se dostává na druhý místo. Postupuje zať, nebo na postupující pozici zatím drží. Willibald Vítek drží druhý flag, já se zblázním. Petr Pala, náskok jako prase, to je jasné, ale tohle, Willibald Vítek, já se zblázním. To snad není možný, tohle z toho. Willibald Vítek s pusinkou pro diváky, ale pozor, dupe mu tam někdo na záda. Vildo, budeš mu se dupat, jestli chceš postoupit do čtvrtfinále. Vildo, dej mu napít, jde po tobě, brácho, jde po tobě. Petr Pala s obřím náskokem, záda mu kryje taktéž další lokál. Mr. Freestyle, který si tam střihnul, ještě pozdrav pro vás, pro diváky. Takže mu zatleskejte, dámy a páni, neskutečný se skává skutečností. Na druhém fleku postupuje Mr. Triple Backflip, Willibald Vítek. Willibald Vítek je ve čtvrtfinále JBC Folkross Revelations. S ním i Petr Palič Pala, skvělá práce. Hele, tohle to musí být normálně. Daniel Anger a Franta Růžička tam měli trochu komplikace a se závodem JBC Folkross Revelations se v tuhle tu chvíli loučí. Díky, kluci, za vaši show a za vaše srdce. Tady to uvidíme v té opakovačce. Došlo tam, ajajaj, tamhle crash, to samozřejmě zbrzdilo i toho dalšího ridera a Willibald, který byl slušně rozjetý a měl vyklizenou celou trať, tak se tak na těch dvojácích dostal na druhou příčku, tím pádem na postupující pozici do čtvrtfinále JBC Folkross Revelations. Kamaráde, tohle je přísný. Jako, dobrý den, já si jdu zazávodit, střelí tam backflip a pak jako... Jak dojížděli do toho cíle, frajer tady tak jako čau lidi, ještě by the way, jako pozdravil. A druhý flag, rozumíš, postupuju. No, takový čekičko, nazdárek, čau, jsem tady. Tak přátelé, na startu je vše připraveno pro osmi finálový hit, poslední hit tohoto kola. Opět si představíme naše rajdry. Osmi finálový hit. A potom půjdeme rovnou do čtvrtfinále. Přátelé, s číslem 6, Stefano Dolfin z Itálie. S číslem 11, Filip Vokurka. S číslem 27, Jiří Burda. A s číslem 22, lokální JBC Rider, Rollhouse Support, Jaroslav Šupka.
Sulek, dámy a páni! OK, vše je připraveno k tomu, aby se pustil poslední hit prvního kola. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Máme odstartovanou, dámy ani Stepano Delfín se s Filipem Vokurkou, zatím první dvě pozice. Jarda Šulek na třetím fleku zatím vyjíždí do klopenky před vojákama. Byl tam nějaký zbržení, ale drží si docela dobrý náskok. Wow, tady jsou i triky. Fíla Vokurka to tam kroutí, kamarádi. Já se zblázním, to je normální psycho tohle. Tak ukaž, jak to dopadne, až kucí věrou z lesa. Ano, vypadá to, že Fíla Vokurka. Filip Vokurka na prvním fleku. Ale s minimálním náskokem. Jarda Šulek, ten si drží trošku větší odstup zatím. Ale tam ty dvě první místa by se ještě mohly posekat mezi sebou. Každopádně k téhle jízdě by patřil hashtag styl, protože... Nádherná práce, přátelé. Tak tohle byla skvělá rozjížďka. Takže Filip Vokurka, Stefano Dolfin, to jsou borci, kteří postupují do čtvrtfinále. Jára Šulek a Jiří Burda se závodem JBC Forecross Revelation sloučí. Takže kamarádi, to bylo osmi finále, jste zatím spokojení, řekněte klidně jo! My jsme s váma taky spokojení. OK, přátelé, takže tohle to bylo osmi finále, dáme si reklamní blok a za chvíli jsme zpátky z našeho komentátorského stanoviště. Příroda je plná zázraků. Red Bull vám dává křídla. Novinka Red Bull Summer Edition. Příchutí John Berry. Křídla pro každou chuť. Rohozec, pivo českého ráje. Znáte ten pocit, kdy vás něco přitahuje a vy nevíte proč? Jakoby k vám něco intenzivně promlouvalo. Poznejte nový Peugeot 408 s designem, který svádí víc než jen oči. Půvab a vášeň z každého úhlu. Protože to, co k vám skutečně promlouvá, oslovuje přímo vaši duši. Nový Peugeot 408. OK, přátelé, hlásíme se zpět z našeho komentátorského stanoviště zde na hlavní stage JBC 4 Cross Revelations 10. ročník.
Vše je v tuhle chvíli pomalu ale jistě připraveno k tomu, aby se mohlo jet čtvrtfinále. Jen co se k nám dostane startovní listina, tak vám to samozřejmě zprostředkujeme a vrhneme se na čtvrtfinál. Jak to dopadlo v osmifinále, jsme viděli před malou chvilkou. Zcela neuvěřitelným a řekl bych skoro až zázračným způsobem se do čtvrtfinále probojoval Willibald Vítek, lokální rider, Mr. Backflip, který v kvalifikaci ve své kvalifikační jízdě obětoval čas tomu, aby předvedl diváckou show, hodil backflipa tady na tomhle svém prvním dvojáku. Trochu mu sklouzla noha a takový karate kid, který předvedl na tom druhém dvojáku, se jen tak nevidí. Sedřený bříško trošku, ale show to byla veliká. Přesně tak, Willibald Vítek, ten umí pro show dechat, ale jak já prostě k tomu nechci znova vracet, ale jako, že ti vyjde takhle rozjíčka prostě, ještě si tam stříhneš trýček, jako čau lidi a prostě postoupíš, jako na, jako ještě takovýmhle závodě, víš co, to není žádná jako vesničárna, to je prostě světová záležitost, takže to už chce koule a talent. OK, přátelé, takže vše je ready pro první čtvrtfinálovou jízdu. Tak jo, přátelé, je tady první čtvrtfinálová jízda a my se jdeme podívat na naše rajdry. Přátelé, s číslem 1 Tomáš Slavík. Jako další rajdr ve čtvrtfinále se představuje s číslem 8 Tomáš Prožík. S číslem 9 se představuje Scott Beaumont. Tak tohle už je nabušená jízda. Přesně tak. No a ze 16 je tam, přátelé, i Tomáš Král. Je to tady, přátelé, první čtvrtfinále JBC 4Cross Revelations je na spadnutí a v něm jména Tomáš Slavík, Tomáš Brožík, Scott Beaumont a Tomáš Král. 3 Tomášové a 1 Scott. No sakra, tak podle jména by tohle skoro mohlo být finálko, takže přátelé, jak říkám stále, teďkom nemrkat. Tohle budou koule, tohle bude fofr. Here we go! Watch the gate. Wow, máme je na trati, tak ukažte střelci, jak tohle to dopadne. Tomáš Slavík vyjíždí neobvykle jako první do této klopenky. Druhej na záda mu dejchá Tomáš Brožík, který minulou rozjíčku vyhrál. Mr. Král se drží na třetí pozici, Scott Beaumont jako čtvrtej. Wow, shit, ale tak tyhle sty. Tak tohle už jsou jiný mety, přátelé, jsou jiný kule. To jsou prdy pohušu, to jsou prdy toto. To čumím normálně. Tomáš Slavík, dámy a páni, na první fleku jako druhý. Tomáš Brožík. 4Cross Dobřany. Yes. Tomáš Král drží třetí místo, ale Scott Beaumont mu dejchá na záda. Scott Beaumont, ten si tohle nechce nechat ujít. Prostě bude bojovat do poslední chvíle. Uvidíme, jestli Tomáše předjede, ale Tomáš statečně drží třetí flek. No ale ten nejrychlejší Tomáš na svahu zatím jede jako první neohroženě. Předposlední klopna, Tomáš Slavík má obří náskok před Tomášem Brožíkem, tam se vzal nějaký vnitřek a neskutečný. Scott Beaumont se dostává na třetí flek a dojíždí do cíle. Yes, nakonec jako třetí. Dámy a páni, v
cíli máme naše velký oblíbence, samozřejmě favorita Tomáše Slavíka, ale jako druhej dojíždí velký oblíbenec a miláček zdejšího podniku, tak tej stálice tohohle závodu, Tomáš Brožík, dámy a páni, Tomáš Brožík. No a na třetím fleku, a o to vás všechny poprosím, pořádně na něj zařvete, bohužel nepostupuje, ale je to legenda účastník všech ročníků JBC 4 Cross Revelation a podle mě účastník všech 4 crossových závodů na světě. Mr. Scott Beaumont, ladies and gentlemen, make some noise! Scott Beaumont už může jít na pivo a párek a my budeme pokračovat dalším hitem našeho čtvrtfinále. Za malou chvíli je budeme mít na naší velkoplošní obrazovce, abychom si představili účastníky dalšího hitu, hitu číslo 2. Dnešního čtvrtfinále už známe první dva semifinalisty, Tomáš Slavík a Tomáš Brožík. Ale teď pojďme upřít své hlavy opět ke startu, protože si pojďme představit závodníky, který se budou rvát o postup do semifinále. No, tak tohle máme internacionální z Německa Emerich, Domča Kvapil, Dominik Vít z Dobřan a Davide Dolfi, dámy a páni. No, pojďme tak uvidíme. Si to tedy představit postupně, přátelé, s číslem 4 aus Deutschland, Erik Emerich. S číslem 5 lokální borec Dominik Kvapil. Lokárno, pojď! S číslem 12 bílý trikot a ten chránič hrudi Dominik Vít. A z Itálie špagetiák Davide Dolfin. Tohle je 40 borců ve druhém čtvrtfinálovém hitu. Vše je připraveno na spuštění startovací rampy. Jo, jo, tady už se oddělují kluci od chlapů. Tak ukažte, kluci, tohle bude slušný race, dámy a páni. Upřete zrak ke startovací rampě. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. A tahle rozjížďka je právě odstartovaná, kluci jsou na trati, tak ukažte, jako první výjíždí do zatáčky Erik Emerich, na záda mu dejchá Dominik Kvapil, o ne, Dominik Vído předjíždí, tak tam se to seká. Mlokárna výjíždí jako první na dvojáky, Dominik Vít na třetím fleku, ale tady jsou úplně minimální rozestupy, to je skoro bych řekl pár centiáků. Jako první z lesa vylítne, ukaž mi, kdo, je to Erik Emerich. Mlokárno, dávej ty zvíře, Mlokárno, šlapej. Blokáč na druhý pozici, úplně neuvěřitelný race tohle z toho. Ježkovi prsa, já se zblázním. Dominik více maličko propadnul na delší třetí flek, ale bude tam určitě zajímavá sekana ještě mezi třetím a čtvrtým. Wow! Tak kluci si to nechtějí dát zadarmo. Erich Emerich má furt velký náskok, každopádně Mlokárna. Ten dupe, jako kdyby mu to druhý místo vadilo, což my máme rádi. Přátelé dole v té spodní sekci. Pořádný hype! Let's go, zařvěte na ně! Vokouknem to, jak to budeme mít ofiko, ale zatím to sakra vypadá, že Erik Emerich a Mlokárna to skočili do další rozjíždky. Erik Emerich a Dominik Kvapil, to jsou borci, kteří postupují do semíčka, doplní tak dvojici Tomáš Slavík a Tomáš Brožík. Takže semíčko už bude opravdu slušně narvaný. Právě sledujete, přátelé, čtvrtfinále JBC 4 Cross Revelations 10. ročníku týlistý parády. Přes 10 let tady společnýma silama i za vaší obrovský podpory budujeme tuhle tu akci a tenhle ten event, za což vám moc krát děkujeme. Pokud byste chtěli podpořit tuhle tu parádu, tak tady po kopci jsou rozmístěný Ačka, jsou tam GoPro vlajky u toho a na těch Ačkách jsou QR kódy, na to můžete namířit a podpořit tuhle tu akci. Jednak JBC 4 Cross Revelations a jednak můžete podpořit Aničku v její cestě za handbikem a v její cestě zpátky na kolo, jak jste mohli vidět video, který jsme si zde na svahu pouštili. Takže uděláte určitě dobrou věc, když tohle to podpoříte.
Yes. Jsme ready pro heat číslo 3. Za malou chvíli se nám opět představí borci na startovní rampě. My už víme, že tam pojede Pavča Reinl, Gustav Dadela, Kuba Hájek a Matyáš Udrych, ale počíváme si, až nám režie nabídne detailní záběry a detailně si představíme jednotlivé rajdry. S číslem 2, přátelé, druhý nejrychlejší borec kvalifikace, Pavel Reinl. S číslem 7, taky polský skoček, Gustav Dadela. Přátelé, s číslem 10 se představuje v bílém dresu Jakub Hájek. A čtveřici uzavírá s číslem 15 Matyáš Udrych. Tohle je třetí čtvrtfinálová čtyřka, přátelé. Vše je ready k jeho odstartování. Třetí čtvrtfinálový hit. Okay, riders, random start. Riders ready, watch the gate. Máme všechny borce na trati, dámy a pánové, pojďte pořádně fandit a podpořit je. Tohle zloužnou čtvrtfinálka, tady už se to láme, sem už se pomalý nedostává. Jak to vypadá? No, tak teď nechci kecat, ale myslím, že Pavka Reinl na druhém fleku, Dadela bych řekl, že je první zatím. Gustav Dadela, strašná palba, Ježkovi prsa, ale tak tamhle se to seká. Pavka Reinl, nevím, co se tam stalo, ale vletěl mnohem rychleji z toho dopadu do té klopenky. OK, první dvě místa, to jsou ty, které nás zajímají, a tam je rozhodně Gustav Dadela a Pavka Reinl. Ale Pavka Reinl, to jen jako druhý fleky asi evidentně nebere, protože Pavka Reinl po něm jde až do cíle a teď jsem si v tom prachu ani nevšiml, jestli ho dostal nebo ne. Bere tady vícek, se ještě závodí, přátelé. Ale na těsnotu. Kámo, tak... Tak teď nevíme. A teď mluv. Tak teď, přátelé, budu čekat na opakovaný záběr a oficiální výsledek, protože i když oba dva rajdři měli jistý postup do semifinále, tak svedli neskutečný souboj. Za to jim moc krát děkujeme. Nádhera. Gustav Dadela, Pavel Reinl. Tady to vidíme v té opakovačce. Takže slyším to, přátelé, ve sluchátkách. Pavel Reinl ukořistil první flech v téhle rozjížce. Za ním Gustav Dadela. Takže Pavka Reinl postupuje do semifinále. Gustav Dadela taktéž postupuje do finále. Kuba Hájek. Tak tohle byl hit jako kráva. Přátelé, jak se vám líbila tahle rozjížka? Máte radost, Pavky? Yes! My jdeme na další parádu, kluci už jsou na startu, počkáme na kamery, až nám je představí blíž, hned vám řekneme, tuším, že tam máme paliče. Je to tak, přátelé, Petr Pala, Stefano Dolfin, Filip Vokurka a Willibald Vítek, ježíš, tak tyhle dva vedle sebe. Pojďme na to postupně, s číslem 3 se představuje Petr Pala. S číslem 6 si říkám váš aplaus, Stefano Dolfin. A teď two times Mr. Freestyle. S číslem 11 Filip Vokurka. Jej. A přátelé, s číslem 30 bude bojovat o postup do semifinále Willibald Vítek.
Přesně tak, dámy a páni, Willibald Vítek, Mr. Freestyle a lokál tady z Jablonce. No a samozřejmě, Filip Okurka není určitě ze Znojma, je z Jablonce, dámy a páni. Filip Okurka, taktéž Jablonečák, účastník všech ročníků, všech kategorií. Přátelé, čtvrtfinálový heat, tím uzavřeme celý tohle stokolo. Je to na spadnutí. Jestli jsou nějaký rozjížky zajímavější než ty druhý, tahle to určitě je. A je odstartováno, dámy a páni. Petr Pala, tento tam tlačí na vnitřek, zatím vyjíždí do klopenky jako první. Druhý za ním je Filip Okurka. Willibald Vítek se dostal zase na třetí pozici. Jak se s Fílou popasuje, o to jsem zvědavý. Yes! Willibald! Tamhle se závodí, tak tam byla slušná zavíračka. Ale Mr. Dolphin se taky dříve nenechá zahambit, takže taky no hand. Já vám říkal, že tahle rozjížďka bude rozhodně něčím speciálním a to taky je. Dámy a páni, Petr Pala, váš jablonecký lokál si jede pro postup. A stejně tak si pro něj jede další lokál a to je... Zatím to vypadá, že Fíla Okurka. Ale jako viděli jste backflip. Willibald Vítek si říká o vás aplaus. Přátelé, 10-metrový backflip uprostřed čtvrtfinále forkrosového závodu. To si myslím, že máme jenom tady u nás. Jablonci na nich jsou. JBC! JBC! Wow! Máme za sebou i čtvrtý heat. Hele, backflip v takhle důležitým závodu, nevím, jestli to někde jako, možná Pastrana, Travis, jakože to je takový jako psychopat, že ten možná to někde poslal, ale nikdo jiný než Willibald Vítek mě nenapadá. Dámy a pánové, já myslím, že tato rozjížďka rozhodně vejde do dějin nejenom Jablonce, ale celého forkrosu. Protože frajer ve čtvrtfinále, aby tam nandal Bekao, to je prostě unreal, to se normálně nevidí. Regulérní psychopat to je. Tady to vidíme v replay, přátelé, backflip. Wasa! Ještě jednou, big aplaus, hrozítka nahoru, Willibald Vítek, čtvrtfinále JBC Forkross Revelations a backflip na prvním a největším skoku, který tady je. A dostal jsem tady z režie nějakou hlášku, že mu evidentně bouchlo i zadní kolo, takže bude stojel ještě na prázdňáku pak, ty vole. Ježiši, to je krása, až budu velký, chci být jako Willibald Vítek, ty vole. To je borec, ty vole. Přátelé, takže známe postupující Petr Pala a Stefano Dolphin nakonec, Filip Okurka a Willibald Vítek se závodem loučí. Tím pádem máme za sebou čtvrtfinále, dáme si opět reklamní blok a po malé pauze se přihlásíme z našeho komentátorského stanoviště zpět. Ano. Příroda je plná zázraků. Red Bull vám dává křídla. Novinka. Red Bull Summer Edition. S příchutí John Berry. Křídla pro každou chuť. Rohozec, pivo českého ráje.
Znáte ten pocit, kdy vás něco přitahuje a vy nevíte proč? Jakoby k vám něco intenzivně promlouvalo. Poznejte nový Peugeot 408 s designem, který svádí víc než jen oči. Půvab a vášeň z každého úhlu. Protože to, co k vám skutečně promlouvá, oslovuje přímo vaši duši. Nový Peugeot 408. Tak jo, přátelé, jsme zpátky na našem komentátorském stanovišti z 10. ročníku JBC 4Cross Revelations. Jak se zatím bavíte? Dejte nám vědět, že jste tady. Pojď, ahoj! Kopec je slušně nabitej, party je slušně rozjetá. My máme před sebou semifinálové jízdy, za malou chvíli se do nich pustíme. Celou dobu nám tady záda hlídá man DJ Enzym, takže tam něco rozjeď, bráško, než tam pustíme semíčko, musím se ještě trošku napít. A přátelé, čekání na semíčko si zkrátíme nejlepšími záběry ze čtvrtfinále, takže můžete na to klidně mrknout, přátelé. Čtvrtfinále Highlights. Tak přátelé, kamarádi, to nejlepší ze čtvrtfinále jste právě viděli, ale teď se pojďme věnovat semifinálovým rozjížďkám, protože vše už je připraveno nahoře na startu, na první semifinálovou jízdu. Teď už se bude bojovat o to, kdo postoupí do finále. Dva nejrychlejší borci jenom z každé rozjížďky postoupí do finále a budou bojovat. Přátelé, s číslem 1 v této rozjíždce se představuje Tomáš Slavík ve své Signature Revelations helmě. Tomáš Slavík! Jako další je s číslem 4 Erik Emerich. Herzlich willkommen! Dalším semifinalistou je s číslem 5 Dominik Kvapil. Mlokarno! A v bílém trikotu s číslem 8 Tomáš Brožík. Ježkovi prsa, tak tohle je hit plnej oblíbenců. Takže přátelé, první semifinále na spadnutí. Viděli jste na Riderech, že už tolik do kamery nenásají, protože se maximálně soustředí. Teď se už rozhoduje o vše. Jdeme na to. Random start.
Riders ready, watch the gate. A je odstartováno. Jsou na trati střelci, tak jak tohle dopadne. Opět neobvykle. Tomáš Slavík jako první do zatáč. Jej! A vypadá to, že Mlokárna se tam kousnul s Emerichem, ale Emerich z toho nakonec vytěžil druhou postupovou pozici. Jako třetí Tomáš Brožík letí do lesa. Tak ukáž, jak tohle z toho bude vypadat, až týhle z té parády dřevní vylitou. Tomáš Slavík, dámy a páni, neohroženě první flek. Erik Emerich na druhém místě, jako třetí Tomáš Brožík. Brožo, dupej, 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 Brožo! Broža, Forkros Dobřany a váš Dominik Kvapil, dámy a páni, jablonecká střela. Měl trošku smůlu v té strkanici nahoře, nejdřív to vypadalo, že z toho vyletěl, jakožto postupující, ale nakonec ho tam Emerich, je vidět, je to zkušený Němec. Přelstil ho tam. Ano, a vypadá to, že se tam nic nezměnilo. Je to jasný, přátelé. Tomáš Slavík postupuje do finále. Stejně tak i Erik Emerich, Dominik Kvapil a Tomáš Brožík se postupují do malého finále. Rozdají si to o 5. až 8. místo. Takže Tomáš Slavík je prvním finalistou, za ním Erik Emerich a uvidíme, kdo ze čtveřice dalšího semifinále, ze čtveřice Pavel Reinl, Petr Pala, Stefano Dolfin anebo Gustav Dadela doplní tu finálovou čtyřku. Kdo si to rozdá o první příčku JBC for Cross Revelations a kdo bude bojovat o 5. až 8. místo. Takže první semifinále, přátelé, máme za sebou dva postupující, Tomáš Slavík, Erik Emerich. Již mají svá jistá místa ve finalu. A Tomáš Brožík, Dominik Kvapil postupují do malého finále. Ale teď už pojďme upřít opět zrak na startovní rampu, protože vše je připraveno k tomu, aby se představili rajdři semifinále číslo 2, druhého semifinálového heatu. Dvě poslední volná postupová místa ve finále JBC for Cross Revelations. Kdo ze čtveřice těchto rajdrů postoupí, bude to s dvojkou Pavel Reinl. A nebo to bude s trojkou Petr Palič Pala. Borcu může také zatopit číslo 6 a to je Stefano Dolfin. Italská střela, taky pořádnej big up, tak fandíme všem. No a ze sedmičkou taky polský skoček Gustav Dadela. Přátelé, tak tohle bude sekana, čistokrevná sekana. Pavel Reinl, Petr Pala, Stefano Dolfin a Gustav Dadela. A Dadela jede ze čtvrtý, to jako se nestává často. Tohle je semifinálová čtyřka, dvě volná místa ve finále pro čtyři borce na prostý rakety. Vše je připraveno ke spuštění tohoto závodu. Wow, je odstartováno, dámy a paní. Gustav Dadela to tam neskutečně nakouřil z té čtvrtý pozice. Vypadá to, že se drží najednou na prvním fleku. A kdo to teď bude? Pavka Reinl nebo Petr Pala? Petr Pala vyjde jako druhý na dvoják, ale Pavka Reinl přeletěl ve vzduchu. Do prčic, tak tyhle ty dva frajeři letěli normálně, úplně ve stejné poloze, ve stejné rovně do lesa. Kdo vyjede první? Dadela. Reinl jako druhý, ale Petr Pala, který dechal na zárají Slávovi, bere vnitřní klopeňku. Tak ukáž. Přátelé, kluci, to je závod. Pojďte, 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 tohle to musí být závod do poslední chvíle. Lidi, udělejte pořádný brajkl pro tuhle čtveřici. Něco takovýhodle se jinde nevidí. Podívejte se na tu štípanou. Pavka Reinl si jde pro Dadelu, ale nikdo jim to nechce nechat za Ježíši Kriste, tak tamhle to bylo o kousek. Palič, to je naprostý blázen. A je to tam. Ježíši Kriste. Přátelé, tak teď vykřičte, co to jde, tyhle ty borce.
Gustav Dadela a Pavel Reinl jsou další dva finalisti JBC 4Cross Revelations. Petr Pala a Stefano Dolphin jdou do malého finále. Tak tohle byla odbojovaná, odmakaná rozjížďka od všech čtyřech. Hele, já bych to řekl tak, tahle ta rozjížďka má pouze vítěze. Tam se neprohrávalo. Teď už to byly slušný kule, přátelé. Tak jo, máme za sebou semifinále, čeká nás malé finále této kategorie, čeká nás také finále kategorie ženy. A potom nás čeká finále kategorie muži, absolutní final. Malé pauza, která proběhne před samotným malým finále, bychom měli mít na startu ready naše dva kámoši jednokolkaře. Uvidíme, jestli tam budou ready. Měli by to pustit za malou chvíli dolů. Už jsme je několikrát viděli, jak to tady projížděli. Nejtěžší trať na světě. Yes. Tohle všechno by mělo klapnout, to by mělo dopadnout, o to se nebojím. Ale já bych, přátelé, chtěl pozdravit a vyhypovat, protože určitě všichni víte, že Tomáš Slavík nejenom, že to kosí ve 4Crossu na kole, ale on taky strašně rád rybaří. A má taky strašně rád svoje kámoše. No, a jedni z jeho kámošů jsou borci, který vyhráli taktéž mistra světa. Ale nebylo to na kole, bylo to s prutama. Kluci, tamhle, ta Ghost VIP zóna, už tam jste? Lovci kaprů? Jste tam, kapraři? Igore, slyšíš mě? Igore! Brácho! Oj, se mnou nebaví. Tak jo. Jebe mě, no. Tak nic, tak to zkusíme příště. Ale kapražská zdravice dobrá, ne, vždycky to samozřejmě vyjde. Nic, přátelé, my se pustíme do dalšího reklamního bloku. Po malý pauze jsme opět zpátky. Příroda je plná zázraků. Red Bull vám dává křídla. Novinka. Red Bull Summer Edition. S příchutí John Berry. Křídla pro každou chuť. Rohozec, pivo českého ráje. Znáte ten pocit, kdy vás něco přitahuje a vy nevíte proč? Jakoby k vám něco intenzivně promlouvalo. Poznejte nový Peugeot 408 s designem, který svádí víc než jen oči. Půvab a vášeň z každého úhlu. Protože to, co k vám skutečně promlouvá, oslovuje přímo vaši duši. Nový Peugeot 408. Přátelé, my jsme zpět z naší komentátorské stage na JBC 4Cross Revelation a to, co se děje na kopci, právě teď sledujete exhibici našich kámošů. Jednokolkařů, nejtěžší trať na světě na dvou jednokolkách. Je to neuvěřitelný, ale už mají za sebou lesní pasáž a míří sem k vám. Borci to za ty léta celkem vypilovali, mám takový pocit. Hele, pojď. Takže jim tam dejte big aplaus, zvlášť na Rock Garden si myslím, že to bude velmi zajímavý. Thank you.
No tak jak jste na tom, vážení přátelé, abyste mi tady neuschli? Jste tady s náma, Jablonec! A co říká teda setík od mýho chábra DJ Enzym? Říká si o to, put your hands up in the air, put your hands up in the air. A jsou v cíli, kamarádi. Naši jednokolkaři zvládli tuhle tu neskutečnou trať. Vypadají docela vyšťaveně. Potlesk pro ně. Big applause. Dobrá práce. Yes. Hezky, kluci, díky. Díky za tuhle exhibici. Pomalu, ale jistě, přátelé, bude vše připraveno na další závodění, protože nás bude čekat malé finále kategorie muži. Potom si dáme závod žen. Tři holky prošly včerejší kvalifikací, tak si to spolu rozdají o ty tři místa. No a pak už nás bude čekat absolutní finále JBC 4 Cross Revelations. A to čekání si opět zkrátíme tím, že si pustíme další highlighty, to nejlepší, co jste mohli za poslední kolo vidět. Jdeme na to, highlights! Tak jo, takže to nejlepší ze semifinalu jste viděli a my máme před sebou teďka už malé finále kategorie muži na 10. ročníku JBC 4 Cross Revelations zde v Jablonci nad Nisou. A už nám tady letí horký zboží a to je startovní listina právě malého finalu. Přátelé, Petr Palič Pala, Dominik Kvapil, Stefano Delufin a Tomáš Brožík budou bojovat o 5., 6., 7. a 8. místo v malém finále. Pozvánka, přátelé, kamarádi, od nás i na večerní afterparty. Od 21 hodin Heel Turn, potom Status Present, Manene, Nobody Listen a Elaya. To vše dole na parkovišti v našem tanečním prostoru. Pokud si budete chtít zakoupit lupeny, tak můžete učinit na merchovém stánku. O, díky, to je příjemné. A i když už budete v merchovém stánku, nezapomeňte pokoupit i nějaký ten merchík, možná, že tam ještě něco zbylo, jako jsou tyhle ty parádní trička, ve kterých se vůbec nepotíte, to úplně v pohodě, nebo z brusu nový kšiltovky, jo, kámo, dobrá práce. Ty už si pokoupil, já jsem nakoupil samozřejmě i na doma, jsou tam i dětské věci, dětské kšiltovky, jsou tam tyto velmi praktické kelímky, nekonečné, s velmi praktickým úchopem, buď za kapcu, anebo za cokoliv jiného, takže to můžete taky pokoupit. Ručníky, rychlostnoucí osušky a další různé vychytávky. Zastavte se v našem merchovém stánku, k
kde samozřejmě můžete i pomocí QR kódu podpořit jak akci JBC for Cross Revelations, tak můžete podpořit i Aničku Slancovou v její cestě za handbikem. Její příběh jsme mohli vidět na tom velmi emotivním videu. Kdo nebyl, neslyšel, nestihl, Anička Slancová, vítězka loňského ročníku JBC for Cross Revelations. Měsíc po tomhle tom vítězství loňským jela reprezentovat Českou republiku na for cross do Itálie. Byl tam crash a od té doby je na vozíku a bojuje, aby se vrátila zpátky na kolo. A vy můžete podpořit právě jakoukoliv finanční částkou. Stačí si odevřít svoje internetové bankovnictví, které máte v kapse, zamířit na jeden z těch QR kódů, který jsou na áčkách označený GoPro vlajkami, a zvolit jakoukoliv částku budete chtít, za cokoliv budeme rádi, a dáme společně dohromady handbike pro tuhle tu kočku, aby mohla s náma vyrazit opět na výjížďky. Udělejte dobrou věc a my vám za to moc krát poděkujeme. A děkujeme už dopředu, takže díky. A kdo už by měl náladičku, může si s náma trochu zatančit. Ano, ano, přátelé, je to v bocích, určitě neuvadejte, neusínejte, prodlevy jsou pouze malé. Zpříjemněte si je tanečkem, ať se mi rozcvičíte trošku na večer, protože večer začne velká paráda. A věřte mi, že až přijde vyhlašování vítězů, to je vždycky velká show, a to vás pak všechny pozvu sem k nám před stage, k pódiu, a věřte mi, že tady si spolu pěkně skočíme dneska ještě. Tak jo, kamarádi, ale my už dostáváme do sluchátka informaci, že malé finále je v tuhle chvíli pomalu, ale jistě připraveno. Rajdři už se štosujou na startovním roštu. My si je opět představíme, vy je opět pořádně přivítáte. Neuvěřitelný bordelé. Malé finále, souboj o 5., 6., 7. a 8. místo. Probíhá tam čekovačka se startérem a už se najíždí na prvního. Dámy a pánové, s číslem 3 Petr Pala. S číslem 5 Dominik Kvapil, a.k.a. Blokáč. V bílém trikotu s číslem 8 Tomáš Bražík. En El Dorado s číslem 6, Stefano Dolphin, špagety pomodoro, pizza margarita. Oh yeah, oh yeah. Vše je připraveno, vše je naladěno, malé finále, budeme potřebovat. Je to taková rozcvička před těma samotnýma finálema. Hlavně už nikdo nechoďte přes trať, jo, kamarádi? Budeme potřebovat vaše hlasivky. A vaše fandítka. Jdem na to. Přátelé, jedem! Máme ho startováno! Borci jedou všichni zatím ve stejný lince. Petr Pala tam urval první flek v téhle rozjížďce. Wow, Mlokárna tam vlítul Brožovi. Tudíž dva lokální rajdři na prvním fleku. Petr Palič Pala, strašná palba za ním Dominik Mlokárna. Kvapil, jak to bude po výjíždě z lesa? Petr Pala, strašná palba. Dominik Kvapil, no respect, jde za ním, ale pan Brožík se nám tam kosí o čtvrtej, třetí flek ještě. Přátelé, tyhle kluci udělají show v tomhle malém finále, to mi věřte, tak udělejte pořádnej bordel! Petr Palič Pala na prvním fleku, Dominik Kvapil na druhém, na třetím Tomáš Brožík, Stefano Dolphin uzavírá tuhle čtveřici, ale ještě nejsme v cíli. Stefano tam vypuje a pozor, přesně to je to, o čem mluvím. Jujky, to byl Brože. No tak se podívejme, hele, Jablonečáci ukradli malý finále, o tom není ani potom, ty to tam prostě nakouřili, Mlokárna a Palič, velký respekt kluci, a no Brožo, šmankote, kousek, čo chýbalo, iba milimetrou.
a pretěkář z Itálie, Maestro Dolphin. Třetí místo v malých. Takže finálku. Sedmička, no. Takže sedmička. A dobrý, je to top ten. Tady vidíme opakovačku týhle z té řežby. První zatáčka, ta většinou rozhoduje. Dominik Vapil tam trošku zauřel Tomáše Brožíka. Ale to k tomu samozřejmě patří elbow to elbow. A tady vidíme v tom opakovaném záběru, jak to Petr Palič úplně přepálil tenhle ten druhý jump do toho lesa. Ale dobře to dopadlo. Tak jo, kamarádi, tak jsme se zaspívali a zarepovali Indiavič léto, ale teď se pojďme podívat na startovní rošt. Holky jsou ready. Simona Jirková, Josie McFallová, Catherine Oldfieldová jsou v tuhle chvíli ready na startovní rampě. Holky si to spolu rozdají o první, druhý, třetí místo na závodu JBC 4 Cross Revelations. Vypadá to, že dali pokec Simona Jirková. No. Přátelé, s číslem jedna se představuje Simona Jirková! S číslem dva, přátelé z Velké Británie, Joyce McFall! A s číslem tři, prosím, přivítejte, please welcome Catherine Oldfield! Takže jsou tam holky, budeme potřebovat pořádně fandit. Tohle je finále. Je to tak. Holky ve třech. Dámské finále JBC 4 Cross Revelation. Random start. Riders ready, watch the gate. Je odstartováno, dámy a pány, a jdeme na to, na druhé, tak tam byl strašný crash na začátku. Ježkovi prsa, Josie McFall se tam ťukla se Simčou Jirkovou. Jak to tam vypadá, zvedá se někdo z holek, nebo jsou raněný? Vypadá to, že se zvedají, jsou zapletený do kol. Ježkovi prsa, no tak to mi ukažte, no tak, hele, ty holky umějí sakra zamíchat a udělat překvápko. Obě dvě se zvedly a jedou bojovat. Sima naskakuje jako první, dávejte, Josie McFall jako třetí, no a je úplně neskutečný, nicméně, co se tady zase z lesa v tuhle chvíli vyjíždí Catherine Oldfield. Catherine Oldfield s velkým přehledem drtí tuhle trať s velkým náskokem, ale Simča Jirková i Joyce McFall budou bojovat dál. Holky, pojďte! Lidi, udělejte!
udělejte pořádnej bordel, tohle je dámský finále JBC 4Cross Revelation. Opět plný překvapení, ale uvědomte si, že tyhle frajerky si tam dali ránu jako kráva, zvedli se a jedou dál. Přátelé, pouze pro vás, tady v Jablonci, Jablonec nad Nisou, make some noise! Přátelé, Catherine Oldfield je vítězkou JBC 4Cross Revelations. Neuvěřitelná záležitost, opět přátelé. Simča Jirková si jede pro druhý flag. Simona Jirková, dámy a páni. Česká zástupkyně tohohle finálka je na druhém fleku po strašném crashi. Velký aplaus. No a po obrovském crashi dojíždí do cíle i Joyce McFall. Potlesky pro tuhle tu dámu. Pořádný hrozidla tam dole, ať si dojede pro ten nejlepší pocit tenhle den na JBC 4Cross Revelations. Je to tam, holky jsou ve finále, takhle to má vypadat. Objímačka, dámy a páni, nechci nikoho podceňovat, ale vítězem se opět stal outsider, tohle je plný překvapení. A jenom taková zajímavost, ta holka, která vyhrála a porazila Josie, tak má na zádech jméno Josie McFall, to jsou, to byla příšerná bomba, jako strašný. Teď to tady, kámo, vidím na těch záběrech, tohle já bych nechtěl odsrat teda. To byla jako brutalita. Je to prostě 4Cross, tohle se tam děje. Ani ty naše holky nejsou žádný slečinky, jsou to bikerky tělem i duší. To rozhodně nejsou slečinky. Pustili se na tuhle tu šílenou trať. Hele. A dopadlo to tak, jak to dopadlo. Catherine Oldfield byla první flag. To bude večírek. Ty ješkovi prsa, to se budou lízat rány večer, to se bude léčit zase. Máme to tady, na černé na bílém. Catherine Oldfield, Simona Jirková a Joyce McFall. No a teď, přátelé, teď nás čeká už jenom jedna jediná věc tady na téhle trati. A to je absolutní finále 10. ročníku JBC 4Cross Revelations. Finále ve skložení Tomáš Slavík, Pavel Reinl, Emerich a Gustav Dadela. Přátelé, přijďte, zvedněte svoje zadky, přijďte k trati, vytazte hrozítka, fandítka, hlasivky, všechno, co dělá pořádný bordel a hned potom, co spadne startovní rošt, tak to odpalte. Žádný cizí drony nechceme vidět ve vzduchu, úplně čistota, vše připraveno na absolutní finále. Teď se rozhodne, jestli Tomáš Slavík ukořistí 10. titul. Budeme potřebovat přesně naprostý klid, naprostý ticho na startu. Tohle je to nejvíc, co se ve 4Crossovém světě může udát. Je to tady u nás v Jablonci nad Nisou. A jdeme na to, rajci ve finále s číslem 1, Tomáš Slavík. JBC Revelations přilba. S číslem 2, Pavel Reinl. To je přesně ono, pánové a dámy, s číslem 7, Erik Emerich. Aha, tak to byl Gustav Dadela, no, dobře. Takže Gustav číslem Dadela. 7, Gustav Dadela, kluci to tam vyměnili, sorry. A teď už Erik Emerich. Takže Erik to jsou... Emerich vystartuje z té čtvrté pozice. No kdo je na té nejlepší? Zatím to vypadá Tomáš Slavík, ale Gustav už nám jednou ukázal, že i ty čtvrtý se dá předjet. Jdeme na to, dámy a páni. Ticho. Uf. Okay, riders. Random start. Riders ready. Watch the gate. Je odstartováno, dámy a páni, neskutečné se stává zkušeností. Tohle je finále 10. ročníku JBC 4Cross Revelation. Tomáš Slavík na prvním místě. Wow, borci se tam hrozně zamotali. Všichni tři zůstali vyset na startu. Jako první z toho vyletěl Pavka Reinl. Jako druhý. Nepoznám to. Erik Emerich, Erik Emerich. Čtvrtý je Emerich. A Gustav Dadela má nějaký defekt. Přátelé, tady už jedou dýmovnice, tady už jede ten pořádný motocross. Protože je tady finále JBC 4Cross Revelation, které zatím vede Tomáš Slavík.
pořádně vyřvěte všechny hlasivky, co v sobě máte. Dámy a páni, tohle je oheň. Takhle má vypadat finálový závod JBC for Cross Revelation. Tomáš Slavík, dámy a páni, jako první skáče z Volerajdu a jede si neohroženě pro svoje 10. vítězství na JBC for Cross Revelations. Tomáš Slavík je v cíli, za ním Pavel Rajno, za ním Erik Emerich. Přátelé, tak tohle to bylo finále. Jako první Tomáš Slavík a na druhém místě frajer, který to tady odmala drtí, trénuje, tá za sebou svýho mladšího bráchu, který se na téhle pozici co nevidět objeví. A je to Pavka Reindl, druhej flag. Bomba, nádhera, krása. Tomuhle říkám finále světový úrovně. Přátelé, vidíte to stejně nebo aspoň podobně? It's all I want, it's all I want, as they sing. Tomáš Slavík po desáté vítězem JBC for Cross Revelations a Pavel Reinl, druhej flag, skvělá práce na tohle snowboardce. Erik Emerich na třetím, Gustav Dadela s defektem, čtvrtý flag, tamhle už je objímačka, všechno to k tomu patří, dobrá práce. Ježkovi prsa, neuhořili jsme, dojeli jsme to, to se ožereme jako v rány večer. Takže přátelé, pojďte sem k nám blíž, protože teď nastává čas, který máte nejradši, to je party s Dandou, mezi tím, než my připravíme vyhlášení vítězů. Dando, nazdar, kámoši moji, vaše. Nazdar, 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 nazdar. Přátelé, děkuju vám za všechno. Jak jsem říkal, že děkujeme všem dobrovolníkům, všem, kteří přišli, tak mezi ně se bez jakýhokoliv přehánění počítáte i vy všichni, protože vy jste součástí naší JBC Revelations crew. Ano, je to tak, kdyby nebylo vás, tak my to v životě nedáme dokupy. A teď vás, přátelé, chci vyzvat, protože jdeme vyhlásit toho nejlepšího ridera na světě. Několika pár okamžiků to potrvá, ale proto všichni přistupte blíž. Pojďte ke mně, začneme tím, že každý uděláte dva kroky dopředu. Všichni, kdo jste za vlekem, všichni, kdo jste před Red Bull stánkem, pojďte sem, pojďte blíž. Tyhle mladý pušky to odpráskly, už se nemusíte stydět. Pojďte ke mně, pojďte za mnou. Trošku si tady zatančíme. Yes, come on, už se to tady zaplňuje, ale je vás tady furt málo, já jsem zvyklý na trošku větší kotel. Kde vás všechny mám, dámy a páni? Nestyďte se, kočky, tamhle ze zadu, borci, pojďte sem, pojďte všichni, nalepte se na pódium, ať si tyhle frajeři, který tady pro vás nechali život na tomhle kopci, užijou tu atmosféru, kterou tady zažíváme vy všichni. Jak jsem řekl, jste úžasný. Bez vás by tenhle závod nikdy v životě nebyl. Jste parta skvělých lidí a nejlepší fanoušci na světě. Takovýhle crowd, takovýhle kotel jsem nikde nezažil. Yes! Dámy a páni, ukažte, že jste tady s náma, Jablonec! Slyšíte mě? OK. Yes! Tak tohle už začíná mít koule. My tady máme ještě jednu milou povinnost, slibovali jsme a říkali jsme, že tady je soutěž Psychology o helmu Laser v hodnotě 7000 kaček a tu si jdeme teďka vylosovat, takže pojď sem k nám, kamaráde, tohle je ta helma a my vám sdělíme, kdo se stává vítězem týhle z tý parádní helmy. Počkej, já jenom musím říct, znáte tohle kouska? Ondra! Velký aplaus pro Ondřeje, přátelé moji! Hele! Když si ho vyhlídnete, večer ve stanu bude prdel, to mi věřte. Pořádně zařvěte pro Ondru, který vám nedá tu nejlepší helmu na světě. Tak pojď, tak nám řekni. Psychology by culture. Ukážem si tu helmu. To je ono, přátelé. Tahle ta parádní helma, že kdo se zapojil do soutěže i na Instagramu ze Psychology, tak teď může nastražit uši. Pojď nám to říct, kamaráde, kdo se stává vítězem. Tak díky, kluci, za přivítání.
Já to tady rychle vylosuju, ať to nezdržuju a můžeme se podívat na ty nejlepší. Takže losování na telefonu, Instagram, bylo vás tam hodně a vyhrává Petr Klapáč. Typoval, že na 99,9% vyhraje Tomáš Slavík. Já myslím, že to trefil docela dobře, ne? Takže Eskovi máme tady někde Petra Klapače. Ten kluk má fištron, kde je Peťa Klapač? Peťa Klapač, máš tady helmu za 7 táců, sakra, kde seš? Tak dobrý, jestli tady Peťa není, nevidím ho nikde běžet. No tak slečna, tamhle to není, ta nevypadá jako Petr Klapač, já se omlouvám. Takže to bude asi někde Klučina, nevidím nikoho běžet, nebudu to protahovat. Peťovi to pošlem a díky, že jste se zúčastnili. Užijte si večer. Yes, velký aplaus pro Psychology a tohle z toho sekáče. Díky za tuhle soutěž. Party s Nandou pokračuje, my čekáme na rajdry a za chvíli vyhlašujeme. Tak co, přátelé, jste trošku roztančený? Já potřebuji vidět všechny ruce nahoře, aby to tady Enzy mohl odpálit. A co tamhle vzadu? Už jste se sakra naučili hrozit při týhle show. Jej! Put your hands up in the air. A jak brzo uslyšíte, this is the only race where riders feel like a rockstar. Takže jim to ukažte, připravte si hrozidla a pojďme, zatleskáme všem zúčastněným tohle závodu. Let's go! Pořádnej brajgl! Super paráda! Tohle je většinou můj prostor, kde děkuju všem, kteří sem přišli, kteří to pro nás udělali, stejně jako vy. A tak pojďme zatleskat každému, nebo aspoň některým, kteří se na to podíleli. Tak si vybereme třeba Tomáše Slavíka! Přátelé, mám tady svýho chábra, můj dobrý kámoš, který tady založil Rod Malých. Velký aplaus pro tuhle žabloneckou family. Tak co, umí tady někdo tančit? Na tohle už by to šlo, ne? Je to v bocích, jak se říká, je to v bocích, dámy a páni. Pojďte to trošku rozjet, ať jste zahřátý, až sem přijdou kluci, ať na ně můžete pořádně řvát. Budou to skvělý fotky, skvělý záběry, všichni si to užijem. Nejde náhodou někdo objednávat baru vodku? Docela bych si dal jednu s rohatým. Kdo mi přinese vodku, bude mít velký významný plus. Vodku s rohatým, přátelé, to je výzva. Kdo to dá, budu ocenit do konce života. Díky, bracho. Tohle by mě položilo, já jsem myslel panáčka. Ale super, přátelé. Prdím na svoje myšlenky a toto ono. Hele, Jablonec, tohle byl 10. ročník. Podle mě to bylo nejlepší a zároveň nejostřejší počasí. Vy všichni jste to dali. Já osobně, kdybych nebyl biker nebo něco takového, nebo bych se na tom nepodílel, možná bych ležel někde zašitej v přehradě. Ale vy jste to dali. Vy jste srdcaři a většina z vás je tady po 10. Přátelé, udělejte bordel pro Jablonec. Nejlepší publikum na světě! Yes! Chci vidět všechny ruce nahoře! Tleskejte, udělejte hrozidla, ať máme nácvik na to, až se přijdou všichni střelci. Let's go, let's go, let's go!
like a city can hold us. Jedeme, přátelé, jak říká City Can Hold Us, nás nic nezastaví. Jablonec, JBC, Four Cross Revelation, pojďte se mnou pozdravit nejlepšího startéra na světě, můj milovaný Ginger Boy, Miloš Malý. A pojďme ještě taky zatleskat frajerce, která má nervy ze železa. Henvika, přátelé, big up for Henvika! Honey baby, děkujeme za všechno, jak se tady o nás celý týden starala. A my jedeme dál. Přátelé, tohle je vítěz. Je tady někdo, kdo se mnou napije? Kdo připije na vítězství Tomáše Slavíka? Tak přátelé! Zvejněte svoje půlitry, kelímky, vodky, přípitky, hrozidla a připijím na 10. ročník, připijím na Jablonec, připijím na to nejlepší město v České republice a možná i na světě. Jablonec, děkuju, na zdraví, na vás, na Revelation, jste skvělí, miluju vás. Přátelé, jste úžasný, ale tamhle vzadu se mi to nějak nehejbe. DJ, make some noise! Pojďte, vyskočte všichni! Up! Co tam u toho Red Bull stánku, jste tady s náma? Hej lidi, co tam ze zora? Pojďte taky k nám blíž, udělejte každý krok dopředu, ať vytvoříme opět tu nezapomenutou atmosféru, která se dá najít pouze a jenom v Jablonci nad Nisou! Tak jo, přátelé, kamarádi, díky za tuhle skvělou party. Nando, díky, že jsi to tady urval a my už to máme všechno ready, všechno připravené na samotný vyhlášení závodu JBC Four Cross Revelations. Jste na to připravený? Yes! Přátelé, ne, takhle nevypadaj připravený, ukažte mu, jak vypadaj skutečně připravený! Yes! Tady to máš, brácho. Děkuji, děkuji.
Jdeme nejdřív na kategorii ženy, takže nebudeme to dále prodlužovat, přátelé. Na třetím místě, third place in a woman kategorii, Joycey McFall! Ladies and gentlemen, the first woman of four cross in Great Britain. We can say the living legend in a woman four cross. Ladies and gentlemen, Joycey McFall! Přátelé, Joycey McFall, třetí místo. Třetí flag pro Joycey. Jdeme na druhý flag. Přátelé, na druhém místě. Přátelé, na druhém místě. Zauraj CZ. Nechutově ze ste. Ausik reprezentant Rolaus. Simona Jirková. Přátelé, druhé místo, Simona Jirková! A vítězkou JBC 4Cross Revelations 2023 and the winner is... Surprise, surprise! Katrin Oldfield! Oh, Katie! Ježkovi brsa, přátelé, pořádně to vyhajpujte! Jo! Uvědomte si, že tahle holka nikdy nic podobného v životě nevyhrála. Tohle stojí naprostej strop. Dámy a páni, všechny tři holky! Joycey McFall, Simona Jirková a Katrin Oldfield. Katrin Oldfield. Katrin Oldfield napsala svoje jméno na mapu 4Crossu právě tady v Jablonci. Věřím tomu, že tohle jenom posune a budoucnu oni zase uslyšíme. OK, thank you, děkujeme, díky dámy. OK, přátelé, pojďme na kategorii muži. Jdeme na to rovnou a direkt. Na pátém místě, přátelé, Petr Palič Pala, pátý flag. Jej, náš chábr. Hele, čumte na ten účes, to je sekáč, to je sekáč. Takže to je holky páté místo. Holky na velká. Páté místo, Petr Pala. Jdeme dál. Na čtvrtém místě, fourth place, Gustav Dadela. Gustav Dadela! Man. Big applause one more time for Gustav Dadela. Bardzo dobrá práce. Přátelé, na třetím místě, third place, Erik Emmerich. Erik Emmerich! To je, přátelé, třetí místo a Erik Emmerich. Jdeme na druhý flag, na druhém místě, přátelé, ruce k sobě, přichází Pavel Reina. Put your hands up in the air, put your hands up in the air.
To je druhé místo a Pavel Reil. Pavel Reil na druhém fleku. Dámy a pánové, jdeme na to. Na prvním místě JBC Four Cross Revelation 2023. Desátým ročníku týlenství parády se umístil nikdo jiný než Tomáš Slavík! Jo! Ladies and gentlemen, make some noise! Tomáš Slavík! Desátý titul šampiona JBC Four Cross Revelations ukořistil Tomáš Slavík. A teď pozor! Yes! Dámy a pánové, Petr Pala, Gustav Dadela, Erik Emerich, Pavel Reino a Tomáš Slavík. Tohle je JBC Four Cross Revelations. Petr Pala, Gustav Dadela, Erik Emerich, Pavel Reino, Tomáš Slavík. Top 5 nejrychlejší borci desátého ročníku. Děkujeme, díky boys. Díky boys. Do streamu se loučíme, ale my tady na místě ještě pokračujeme. Takže díky, že jste se na nás dívali a tady ten mejdán jede dál. Díky moc a čau. Tak.